čase 87,39 vteřiny. Na třetím místě se umístila Dagmar Becáničová a Obora z Alizon staj Dagmar Becáničová. Druhé místo si vyjezdil Jakub Smazal a Kasmano M, tělovýchovná jednota Start Domažlice. Vítězkou soutěže stupně L se stává Tereza Jakubcová a Pacifik jezdecký klub Tachov. Přejeme vítězce i umístěným a požádáme vítězku Terezu Jakubcovou, aby nám předvedla jezdce v čestném kole.